Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady mám vzácného hosta. Petra Motovskýho. Petra Motovskýho. A dneska budeme natáčet Jelly Bean Challenge. Tak. Přineste knížky. Tak a než začneme, tak chvíli vydržte. Musíme na něčem zapracovat. Peťu tady vidíte. Tady. Který nám nosí tady knížky. Tak. A dneska budeme hrát Jelly Beans. Počkej mě blížíš tak, Peťo. Tak. Můžeme začít, Peťo? Jo. Tak zavři nešvendlu a zavři oči. Jo, počkej. Čuchni se, jak to zvoní. Dobrý? Tak počkej, já ti vezmu šápek. Aby si vůbec nic nejel. Peťo. Kolik ukazuju, Peťo? 4. Ne. 3. Fakt nevidíš? Ne. Dobrý. Tak, Peťo, dej Mirku. Dej si šáhni tam dovnitř. A vezmi si nějakou příchuť. Mám. Tak ukaž jako. Obrazovku takhle ukážeme. Tak zkus, co to je, Peťo. Žádná příchuť. Musí být nějaká příchuť. Máš na výběr. Pomerančová. Švestková. Modrá. Travová. Co ti chutná? Jako, co cítíš? Já cítím pomeranč. Citron. Tak je to... Dej na mě. Co? Necháš se podat? Jak si podat? Necháš se podat? Jo. Otevři oči, počkej, pacha. Otevři oči. Víš, co to bylo? Pomeranč. Ne. Kola. Jo. Dobře, tak já si vylusu nějakou hnusádu. Doslova nevím, co to je, jo. Víš jo? Fialová. Buď to je pomeranč, anebo chutní vejce. Ne! Chmělý vejce. Můžeme dát, Peťo. Tak, Peťo, než... No vyber tam něco. Tady sáček. Strču na pusy. Tak, můžeš otevřít. Já nevím, co to je. Chutní vejce. Banán, anebo zvratky. No je. Zvratky. Ano. Jak to já? Já doslova nevím, co to je. Co to je? Ty vole, co to je? Buď má na výběr hovno, nebo dobrutku. Budem do toho kousnout. Hovno. Už Peťo má tak dobrý a já tak hnusný. Pojď, Peťo. Tak tady máš. Tady chrastě. Už si nikdo nevzal. Tak můžeš to strčit do pusy. Máš na výběr. Můžeš zavřít oči. Co je? Hovno. Ano. No je?
Tak teď já. Ne, špatný. Co to je? Lidi, tak to se nedávejte. Pomeranč nebo čuránky? Čuránky. Tak lidi, to nedělejte. Nedělejte. Lidi, to radši nedělejte. Jo? A pojď, Peťo. Tak natočíme si tě? No můžeš. Šahá. Nekoukej se. Nekoukej a dělej, šup. Strč to ty kusy. Tak, pojďme vezmeme